Again a shorthanded chance, and again a shorthanded goal. A Martin Hrad se snaží vybojovat a povedlo se mu to a Kotouš vidí do kvité brány a končí. Tak to je neuvěřitelný gol ve 3-6 od Martina Hrada a mám pocit, že tohle ligová historie nepamatuje. Stále Martin nečas. Hrada je to gol. Jinek Zohorná, Hrad a je to 4-2. Play the ball. Iraq gets it. Baxton is out. And Iraq touches.
přišel podívat se na ty fanoušky. To je neskutečné. Jsem za ně moc rád a jsem rád, že jsme to dotáhli až do konce.